Já určitě ne. Hezky si mě znova přidej, vole, a budeš tady, vole, avkovat, vole, ať tě vždycky vidím. No. Máš štěstí, vole. Vím, že půl roku zpátky jsem ti tady často vydával. Říkám, je delete. Ten hraje furt Aramy, vole, takže... Víme. Aramy. Prostě Ani, vole. To Anička, mi vole, tady na přišlo mě za útočí. pozvánku, tyjo. Rozo přátelství, delete. Takže mám to zrušit, jo? Říkáš. Jo. Ne, delete je nejlepší Anička na světě, to musíš přijmout. Jo, to je nejvíc agresivní. Prostě to je luxusní Anča Dlaňová. Dobrý, tak vás Tam mám taky tady. velký malec. Mám aspoň další Čechy, s kterými můžu hrát. Kolik máš vůbec přátel na lolku, Majku? Ale já nevím, počkej, jak to zjistím. Jo, Já vůbec ne. 86. Ty No. pičo. Ty musíš mít tak minimálně 5 kilo. Kámo, tak mám i litra za celou tu dobu. Ty kráso. No, Ale tak ono jde mít jenom 315 přátel, takže já to furt mažu. šílenec se. Šílenec. Já nevím, ty vole. Hold, no, nevím. No. Nevím, co se děje. Dát na Discord někoho. Ale pro děti tady je prostě to. Mhm. Teda last, no, flex. Tak, ty ano. Ty fakt kurde nikoho nemáš, jo? Mám tady, dílíte teď Tam jména mám, počkej. Mám 4, jo, tady, ale ty prostě nepřijmou teďka. 5, a nepřijmu to. Jeden je Dia, tak asi mě zná. No to už mám. Totem SKT T1. Koma. Nice. Totem, vole. Ale ten už mám, takže jsem ho stejně rozložil. Archivní. Vy máte kdo skinů, schválně, jestli mě trumfnete. Nechci tady flexit. Jako na mainu mám 100, Mám no. i kraku. Do prdele. Sbírka. No, 100 mám. 100 mám. No. Ale mám asi 4, no. Já to radši říkat ani nebudu, vole. Celkem Já nevím ani kolik 106. je skinů. 106 normálně a v tom, jak máte tu sbírku, že si můžete aktivovat za oranžovou esenci, tak to mám asi 150. Jo. Tady mám 10, no. Celkově vlastně do skinu 10. Tady u Majka bych typl 250. Schválně, tak si typněte. 250. 682 level, když já mám 100 a mám poloviční, mám tak 400 level. Tebe bych 300-400 skinů. Dobrý odhad. 395 jich mám, no. Ty pičo. 95, takže 400 skoro, no. Jo. Po Mám. piči. A když to mám rozdělit, tak mám 4 ultimátní. 11 mýtických. Legendárních 45 a samozřejmě nejvíc epických, no. Mám 187. A z toho archivních 128. No, Pěkný, no. Chromoskinů 23 jenom. Ty chroma moc 100, ty nemám, no. Až teďkom si pár dokoupil barviček. Jo, to jsem si tež dokupoval právě. Teďka, jak byl ten Blue Store, tak jsem si kupoval nějaké ty skiny, no. Chybí prostě 4 ešky a mám všechny. Ale které už nejdou koupit. A ser mě to. V obchodě No. to musí padnout. Víš, Nejdou vůbec. určitě máš, počkej, ešku, kterou mám a kterou spousta lidí nemá. Tu bílou, je mi to jasný. Tak je ta z roku 2017, ta turnajová eška. S tím Golden Chromas skinem. To Turnajová, jo? Tak to nemám. Ta se nedá taky sehnat.
To ti musí padnout. Ale já jsem spokojený, mám tu nesměřitelnou, kolem ní ten, vole, Ta je Jo, pěkná. turnajová. Turnajová. Jo, turnaj. Chtěl tu RTX, ty vole, a to taky nejde teďka koupit, to je nějaká novinka nebo co? No na Eškých mám taky dost, ty vole. Ale mám... DRX? DRX, mám pocit, že to je. DRX. Jo, to je to z toho, ne? To oni vyhráli něco zase. Bude nějaký ten. Asi jo, no. Jo a padla mi taky ta Wheelie Drak až Eška. Ta, co jsi měl. To, co máš ta, s kterou hraješ většinou. To je hezká, no, to je jedna z nejlepších. Nesměřitelná Wheelie Drak. No, Dvě jedinice. Co stojí? Počkej. My už máme pátýho. Jsem se ani nevšiml, ale to bylo taky rychlý. Já jdu na top, Ešku. Na tu A- pešku. Na bot. Teď já nevím, co mám. Ne, mám, proč? Už tam týpek se domluv nějak. Ne, v pohodě, já půjdu na top, Ešku. Tak jo. Ty vole, bude. Teď já vyhrávám pokaždý na top s Eškou. Ne, o to nejde, ale já jsem myslel, že půjdu to. Sekunda. Asi nepůjdem. Tak jdu na bot, Ešku. Co mu bylo? Protože Mhm. odešel. Je tak kákat. Ach bože. V těchto těch hodinách tady opravdu někdo. Ale Že jsou ve škole nebo v někoho na práci. Flexa? Nebo hraješ? Já právě, že mám jedno místo na Flexa a hledám typka, jestli bys chtěl. Dobré, tak mi hodně jenom jméno, jak já si tě přidám. Jo. Do Vispu? Do DMs, jo, mám to tu. Čím se ti půjde zase paleta, jestli budeš tak buď to toho Brauma zase, nebo Tarika, na to mám taky chuť. Rakana. Uvidíš. Jestli si zahrajeme dneska. Jo, už mám to týpka. Někoho, takže dobrá. Super. To jsi mu volal? Jestli to... Ne, já jsem na Discordu ještě. Jo, takhle, tak to jo. Kurde, ty máš volno? Jo, mám tady den dovču. Hej, Pejčo, no to je paráda, viď? To je hned, vole, paření od rána do večera, tyjo. No, ale už To jakože tam nuda, jako nudím se. No jasně, no. Jo, aha, ty si vaře ještě. Musíš pařit víc. Teď mám v plánu hlavně každý den do těch 6 streamovat. Jo, ty jsi v rankedu. Docela se mi fakt daří, musím říct. A kde na Twitchi nebo? Na Twitchi, no, že už tam mám jako... Průměrně prostě za celý 9hodinový stream jsem tam mám skoro pokaždý 5 lidí. Dobré. Jako na průměr to je hezký, jo. To znamená, že fakt 5 jich je celý 9 hodin sleduje tu sračku. Mhm. To si nesmíš říkat, můžeš říkat, že se prostě nejlepší ješka, nevím, říkat ke svečer. Jo. My jsme na vojsku, kamo. Čekáme na tebe asi právě, nebo na toho pátého, jestli si najdeme někoho dřív, ty jsi 8 minut ve hře, tak nevím, jestli půl hodiny budeme Vydržte, čekat. jo, já se na chvíli On je odskočím. 8 minut ve hře? Tohle, jo. Půl hodiny, jo. Jo. Já nevím, jak dlouho to dohraješ, jak někdy ta hra protáhne i na 4 minuty, jak kdy. No ne, asi. Ty pičo. To invujte. cokoliv. Invujte, já tu mám jenom nějakého, ne, to je
Tak jo. se- Tady. bordel. Dva nepři se tu zabíjej. Pokračujte. Ale co se tu děje? Co je to za bordel? Jaký nejpověď? Jsem Aragorn, syn Arathornův. To je Gimli, syn Glóinův. A Legolas, syn... A Legolas z lesní říše. Jsem Dobré, Aragorn, zapravo. syn Arathornův. Raku? Jo, to se tam mají, jestli teda jako jestli to ukazuje. Ty píčo, ty. Na koko, teď něco sehna. Píčo, ty. A ty si tady Koko, říkal. teď něco sehna. Tak dáme Aramku jednu, než dohraje týpek. Něco sehna. Tak dáme Aramku, než dohraje týpek. My dáme asi jednu aramku, no. No, můžeme. My dáme... Jo. Jo. Jo, dej tam Aram. Ty vole, no. Dali úplně Zehra. lisa. Jo, asi rozklikáme trochu. Vybitej telefon, piče 2 diskuse. Teď mám 13 pro... Jsem to pičáce. Jebat. Jebat. Dej mi Lulu, ty kundo. Temr, ty piča. Dejte k***a. Tam. Budu nejlepší. Piče. Chceš styl? Máš ho mít. Ty piče, Jason si to. Říct, já vím, že máš kostky, vole, jebej to tam, dělej. Jenom jednu. Piče. Páťo! Já nemám nic víc. A je hovno. My to furt solíme, jak hrajeme Aramky, tak jsme pořád bez kostek. Boha. Tak jo, no. Lux AP kometa. Ignite. Jdeme na... Vlastní. Připadám jak v letadle. No, no, no. Na etazery, no. Poslouchejte vy, ubohá chátro. Na téhle misi platí jen jedno pravidlo. Neberte zajatce. Pa pa pa. Parida. Pa pa pa. Či. Tada. Dám sem kostičky. Kostičky. Možná umřu v demáci, aby to bylo zajímavější, co? Ignity máme, jo, pěkně. Jsi prostě do píče.
Amo ne, tahle kunda mě zabít nemůže, píčo, vymletá zasraná pizda. Jo, to Warwicka. Ode mě! Nechci bejt kůlka, chci bejt... A nejde Lulu ADC, dobře, dobře, dobře. Jsem chtěl já, ta píča mi ji nedá do píče. No mě kryčko, jo. Vole, jediný mamrt, se kterým nehrajem, vole, a zrovna on chytne to jediný, co tady hraju z těch playů. Těch pár má. To si běhal. Jo, vyhrajeme, rozsycháme, tady můžu pokračovat. Hej, řeknu ne. Jsou tady všichni lakomí. Chal pro sebe, no. Nejsem. Nějakou z toho ruku, to je asi karpální tunely už. Proč to nedalo damage tomu Maokovi, vole? Petky. Jsem mrtvej. Nejsem dobrý. Jo. Asi. Kurva. To je heal vzadu, jestli... Běžte, já. Chceme. Dobré. Ty vole, já dostal ty vole 30 many. Bezpečí utíká přede mnou. Včera, kdy dostala ta pizda, kámo, ty piča. Nejradši mám svou válečnou chlupu nebo svou rodinu. Oblíbenost se mění podle toho, zrovna leze na noc. Rakety. Na pánky hlavněčí. Zbraně a meče k sobě jdou jako rejže a šafrán. Oh, shit. Hodinu. Další runda zvedá vysázky. Běžím, běžím. Co se říct, ten kámo, jsou 3 na sobě. Jo, bylo by úžasný, kdybych mohla střelit do ksichtu vlastní minu. Moje. Vůbec vydal. To je zmrt prostě. Ale dobrý. GG. Ach jo. To je fakt super, vole. Za to v 5. A. minutě. Já naprosto jsem se cítit. Znám to. To jo, ale to je dobrý tým, jo. Půjďme s přehledem vyhrát. To není jako, že bychom měli... Mně je o tom, že jsme lépe sehraní. Hej. Máme to, oni prostě nenecháme... Ale to máte. Ty pičo, na fleše prostě, aby si dala kill, ty pičo, paramu. Kunda. Nice. Jdu to Warwicka. No, to nevím.
Co to je? Aha, to jsou healy. Baby. Holy shit. Ježiš, jsem... Vyzdvižení si myslej, že jí lid pak. To se pletou. Tower defense, ty vole. Abych trefila taky. Stačí mi jen jedno oko. A nikoho nebo. A já. A mě bylo. Směrem ke věži. Jsem nedal... Ignore. Zera nemá damage, ty vole, ale když to hraje enemy team, vole, na botu. Mi to dával líkáčka minulou hru, ne? To je Já ty jsem mal Soraku. No, jsem padl. kámo, do píči. Ale ten kill prostě nedáme, prcám. Já se nechám zabít o tu rotu, já si počkám, vole. Bacha. Poslední člověk, kterýho jsem Tušem, milovala, si tušem, pomalu. myslel, že Tak se to je. To... Lulu se toho nebojí? Aha, Jo, vole. Mají ultra mega gangantuozní dash. Já prostě nas... Neumřu na ty mamrdy. Mi dala největší damage sem, ano. Bacha, dámy a pánové, a vy ostatní. Jo. Samira je zpátky. Ne, to mě bojí, Na tu flexku, to se tam pohybuje, myslím, že Emerald až Platina, no, tak nějak. Jako v solo queue většinou Emerald to, ale na flexu Já no, si mi pořád říkám, že se mám usadit. to je tak se no. To není můj styl. Gold, a i Gold tam je, myslím. Nevím, co to za rank. A na těch flexkách to je jedno. Pojďte hoši, musíme toto. Někdo střelný Dejte střelí. proč ne? Já nehraju, já jsem schovaný, já jim prostě dám kill. Tak my dohrajeme tu flexku, kamo, a... No a ne flexku, ty vole, tu aramku, ne Už máme skoro dohrané. Žádná tureta. Třeba umřít, hele, na turetu. Ženy se v noci daleko Ne, pičo mi dá hit. Kámo, ta Soňa po mně jde, kámo, ta hází takový mrdavý oči. Jebu. Dobrý, máme. Zapte mě, vole. Kurva. No jo.
jsem dal. Ježíš, ne. No, jak se... Pojď, takový to. No, Kvadra. No, tak škoda. já jsem furt ve stunu. Já musím koupit nějakou redukci. A já jsem si dělal si náklad. Je šance. Ještě počkám. Se bodím k tomu heal. Tak. To bylo hodně jako... Hodně chytrý. creepy. Dětinský, řekni to! Ne, creepy. Takže jako jestli si chtěl jít nakoupit, nechci Jo, chtěl hele. nakoupit, tak to udělal. Jako slyšet to někde v lese, nebo to jako, ale ten zvuk, tak běžím domů. Jednou jsem vydal takový děsivý zvuk, nebo já nevím, prostě takový zvuk. Ale jakože nahlas, takový nějaký smích. I že máma se rozeběhla dolů, jako fakt v rychlosti. No, A začal říkat, co se děje? No, já se smál, no. Ty píču, já myslím, že tady jsou ufoni nebo cokoliv. Tři. třeba má zase na ufona takovýho. A jasně, jednou bude to možná Mají moc healů, no, ty vole, Morello postavím. No už skaču. Můžeš vypnout tu Erko, Já. no ne, Samira je vajčí. Samira bude dostávat ty vardy tu pátky, no. Jako absolutně, mně se nevyplatí absolutně do něj skočit nebo něco, protože Ty nemáš Dustblade? Nemáš. já stavím Jak si build postavit Dustblade? takovej, který si nikdo nikdy nestavil, tak já zkouším No asi něco, ne. že já ji nikdy, jako já ji moc nehraju, takže, nebo spíš vůbec, takže Jo, zkouším, je to Aram, zkouším něco prostě, zkusej. Ale asi bych kvůli tomu, abys tam přežil, tak bych si postavil fakt ten Dustblade, takže to ti dá ten, jo, a dává to damage. fajn. Ty pičo, hudba, kterou jsem neslyšel roky, hoši. Pojďte se mnou. Jde, co? Pojďte se mnou a já Nic neslyším, ale. Slyšíte? Já neslyším ani bas, kamo, je tu tady efekty tam od Samery, od Igloo. Mám tak na hlavu. to prostě neuhýlu, já si ještě. Já fakt jakoby bych měl jako vydržet prostě. Tímhletím, tyjo, prostě s tímhle, co mi dá taky štít, ale prostě nic to nedělá, ty vole. Ty to nic nedělá. Ta bariéra. Se ní chvíli do prostě. Oj, Cože? To jo, ona to dala na tu turetku. Když jsem dospívala, máma mi naučila jednu věc. Ho mělo stunnout od toho Hemiho. Ale rok takový bruiser. Styl, takový trošku tanký. No, uvidíme. Jasný. To mi dá taky štít. Taky štít. Nice. zabili tě. Eso, Počkejte, nechte mě, já potřebuju. oprava. To snad ne. Samira je zpátky.
Čestuj, proč běžíš ode mě? Tak Boh bych cípl, ne? Bych mu dal dřívku noka, než bys... Okay. Ty čo, furt stuny. Hmm. Ne, tak stalo. Není. To není, to je dobrý byl, to je dobrý byl. Kámo, a moje komboj prostě nezabije. Tak ty píčo, ale. Hoši, tohle je vymrdanost. Mám špatný build, řekněte mi jo, nebo ne? Jo, musíš mít 2 masky. Ten Luden bych prodal. Ten, no, jako, Nebo jako teď už asi ne, bo to je legenda práva. to záleží. Další runda, zvedá se. Oni jdou po mně, zmrdí. Na plánku byla větší. Ohoho, díky. No, my jsme ti to nechat nechtěli. Tomu věřím. Tam nasolil největší damage ten pan Delete. Nelíbí. Pan Delete to skoro vydeletoval. To hraješ určitě nějaký vypínačk, ne? Z, tvoje banka. Ivančuk. Andy. Ne. Na Aramu spíš ty... Já nechci umřít, obětuj se, brácho! Mikrať mi parava. Co ti jebe, nezby? Pojď ho zabít. Jo, Jo. Čož vej? jsem dobrý. Já nemůžu umřít prostě. Tady jde o hrdost. Ne, ale na Turetu, ne na ně. Já jebu. Ty budeš nesmrtelný. Varamu, ty dostaneš ten token. Žij rychle, umři brzo. Já nemůžu. Coží? Pojď to. Ale vydržel jsem. Pár bych trolí. Tankuj. Tankuj, vole. Ty vole. A sakra. Nemám Včko. Indari byla skvělá kapitánka. Au. Cíle. Zabíjet jsem se naučila sama. Sona pšoví. Nečekané. Ne, hrozná píča, kámo. To některý by si mohli dát třeba jméno, já nevím, Pro třeba říši je důležitá síla. Bush Player nebo Bushman třeba. Ne. To je nějaká značka, ne už. Jo, to je i vlastně nějaká ta značka nějakého oblečení. Tak ne, no. Nejme to pokery. Ten je hodně nadržený na mě, ale. Tady vidíte, nebo proč chci umřít. Pojď, jdeme, neboj se. Počkej, na mě jde cipísek. Spíš tu zeriť, no. Ten mákají mě fakt sebuz. Pozík. Už jsem na tom byla. Hele, já nejprv koukám na svoje zdraví, pak pomáhám týmu. Tam je...
Jestli si Tak myslíš, nejplač. že zabijí pro bohatství a slávu, jsou to pitomci. Piče, piče. Nice. Jo. Potřebuji umřít na turetu. Potřebuji umřít na turetu. Mysli rychle! Nedělám si srandu. Oj. Jsem růže, která přežila nepřátelství. Jaj. Já jsem zapomněl na ty teleporty. Musím natankovat. Koupil jsem na ně Rabadon. Dobře. Ble, ble, ble. To jsme dojebali. Jaj. Bacha, dámy a pánové. Jo, Warwicku, ty jsi se netrefil. Já se prostě z toho stunu se nedostanu. Reálně jsem byl asi 10 sekund ve stunu. Nice. Já můžu Jí. cípl ten minion. Viděli jste to někdo? Nesmrtelný prostě. Kámo, ale co to je, do piče? Ona s autoatakem bere větší damage než já ultinu Ečkem, Včkem, Qčkem. A ignitem. Sledovali vyzdvižení, nezupálili domov. Takže nečekej, že budu někoho následovat já. Na kus praska Sona. Build se nevyplatil. To bereš moc to negativně. Tím si prohrál mentálně. A to beru v pohodě. To se vyplatil. Já to beru v pohodě, no to Vyhrával se nejradši celou dobu. zabil. Ne, neříkej. Ale reportu bych Warwicka za to jeho chování. Surrender, ff. To mi pojezd. Oni to mohli ukončit dřív, si myslím, ale ten Warwick tam bez hlavy skákal. Ten Warwick. Asi jsi měl pravdu. Já jsem dostal. Když jsem měl 40 kilů a byl jsem super carry hard. Že jsi tím zero nejmenší. Ta zira. Tak šoup invně tvýho kamaráda. Jo, je to ten Mr. Pikachu. Pozývám tě, jo. Jo, my jsme na voice, tak jestli můžeš.
Tak si to musíš trošku tam potom korigovat. Já jsem slyšel něco se Sorakou předtím u něho. Jo, on hraje strachu, ne? Prostě, počkejte. Počkej, co jsem? Jsem na midu? Tak já půjdu na to. Pojďte si to ještě rozložit ty role, než skočíme do toho zápasu. To si můžeme ve hře, ne? No to je jedno. No, jako, já nevím, co mám ani za roli. No. Jo, tu mám jungle, máme tu 2 supporty teda. Tak já půjdu... Obě volnej, no. Jako. No, tak... Nebo to půjde, tak jo, tak se to vyřešilo, tak pohoda. Tak můžeš zapínat. to bylo rychlý. Oh yeah. Jít. Nevím. Nevíš? Já půjdu asi Tarika. Zabanujte Kaisu, prosím. No, zabanuj. Děkuju. Ty v prázdnotě nepřežiješ ani Nezabonu tu novou svině. Blepto, blip, blip, bla, bla, blu, bla, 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 bla. Tu. Proti tomu by byla zrovna fakt dobrá Soraka zrovna. Dobře jí zruší tu ultinu. Půjdu Tarika. OK. Vidíš tu zářivou naději? To jsem já. Zase zvěrat, ty už je 3. krát. Petr má špatný den. Oblekal si kalhoty a utrhl se mu knoflík. Dával si opasek a utrhl se mu přeska. Otvíral dveře a utrhnul kliku. Petr se nyní bojí jít se vyčůrat. Když ty to chceme. Mají v jungle, ano. Tak, jde. Halo, slyšíte mě? Už mě slyšíte? Jo. Si tady celou dobu mluvím pro sebe, pak zjistím, že mám mětnutý mikrofon. Odskočím na vecku. Dopředu říkám, že to asi nebudu úplně extra pušovat, jeho nechám. Hoda. Jak se máte jinak? Na piču, Aram umí si náladu. Skurval náladu tady na svou piči na tom midu. Tak si to vybijem tady na těch mamrdech. A jo. Ty vole bot Emeraldi, ty pičo, ať se jdu léčit. Zase zvěra! Já to mrdám, ale už! Ale čumte, jaký ona bude mít damage. Vole, já jsem je hladil po kulkách, vole, ze zero. Vole, ona se mě podívá z kapu. Proti nám je
Silver 1. A Emerald 4, Emerald 3 a Platina 4. Ten Darius je co? Darius je Silver 1. Cool. Tak jo. Počkej, začnu. Potřebuji jít do rany. Čel. Tak jo, Hrajeme chyteš. paprik. A easy win. Páťo, chci tě vidět instantně na botu. Furt kuse, vole. Prostě, vole, dej mi tak, vole, brutální víc, že ti ukončím hru do 25. minuty. Ne, fakt, jak? 30 sekund do zrození poskoků. Neboj. Láska Musíme se. je vykrystalizovaná nádhera. Ty, čo jsem nehrál ranked ani. Hoši. To je pozitivní. Oni ti vzali Anny? Jsi vzal Ne. Zrila na mít? My nemáme žádný lápečko, jo? OK. Oh. To mi nedošlo. Nebo co ten Ezreal pojede na midu, vole, AP, jo? Ne. Jako, můžeš... Já ho nikdy nehraju AP. Tak já pojdu volibíra AP, vole. Takového off tanka, no. AP heal. Hybrida, no, nějak. Nějak to vymyslím. Ty máš hodně možností na toho vole, tam můžeš stavit. A já postavím asi tam ten šokr, nebo co to kurva je, jo. Asi jsem šel špatnou stranou do píči. Jdeme Rozjedou. těžký pouky, vole. Bushman, další Bushman, vole. Víc očí, Počkej, ty vole. Já jsem ji jenom trošku zastrašil. Jdu do ní, ale už mě štvala v tom, co ví tam furt. Prdá, kámo, hoši, ty píčo, prostě proč žira? Nebo to, buď to nebude žira a bude to Lux, vole. A nebo to nebude Lux a bude to Trash. A nebo to nebude Trash, vole, a bude to Pike. A nebo je to Pike nebo Blitz. Píčo, Tak jako... já bych chtěl vidět Janu. To jsem dlouho neviděl. Rakana. Ale počkej. No já nechci říct jako vtipnout zrovna, ale... No, složíte si. Tím to prohráváte už. Aha, jsem přišel o kanona, ty vole. Počkej, že budeme mít aspoň level Bacha 3, na den. no. Je to lepší. Teďkom já mám jedničku, měl jsem jenom... Vole. Aspoň dvojku, se promlouvá skrz mě. to je lepší. Trčový. Ty vole, dobrý. To je... Aha, on je tady Diana. Třový čekala celou dobu tady. A dobrý, máš kill, no, ale jako tu Dianu s tou jsem nepočítal, jako opravdu, že bude čekat v To Třový. já ne. Proč pičo, ganguje bot, když vyhrávají bot do piči. Zase vidí 3 miliony, tak si řeknu, to budu instantně. Ty mu chce jí dát prostě carry, no, každou cenu. Nevím. Jediný Emerald má za to ty dva. Ještě někdo. Když si nehrajou spolu. Emerald. Hrajou spolu, ano. Jungle spolu, ty pič. Nepřítel byl Přežiju. Jo. Pojď, já ti pomůžu tu veju. Chceš to pušnout, nebo to freeznout? Jo, normálně to fuštem. Teď umřu? Neumřu. Exhaust nemám. Řekni mi, co máš. Ečko a stůl. Dobrý, Jako a mě srdce... Mě zatím netrefilo tím jejich. Bomba, dík. Dobrý, máš.
Paráda. Diana, jo. Nemám jaký pošev. Já nedostanu tu trojku. Bacha na tom Dianu, ona si s ním půjde na mid. Hoši, já lívnu. Ještě jednou prohrám, já prostě lívnu tu hru, ty píčo. Nedávám to už, kámo, oni hrajou jak hovna. Zase vyhrávají jen díky, protože jsou lucky. A Samira zase 3-1. Jaká novinka už, ty píčo. S tímhle čempem. To chce klid. Jsou 5 za chvilku, vole. Pojď to dáme. Ne, jako když mě nestreamu, tak se můžu vyřvat. Já všechno v sobě dusil. Žehnám vašim srdíčkům. Konečně mám trojku. No, ty. Co já mám ping nějaký moc velký, kurva. Musel jsem vyštovat na vrchol, abych viděl hvězdy. Já potom lebeknu, já chci mít na item prostě, já tady nebudu vole proti mečíkama. Já tu mám zrovna vole vlnu pod turetou. Jo, já zkusím jenom flashnem. Ale... Čovák, tak Já kurva na instant vedu. mě nasrat, ty vole. A tam jdu taky, ale nevím, co tam udělám, protože mi nějak zhabruje ping. Běžím. Hora mi ukázala cestu. Mě postunoval svině jedna. Jsem bez many, no. Nemá flash ten zadat. Se Bushman. Bávejva, no, jsem měl libet. Pane nějaký křovák, vole. Se bude posílat tady odsaď tečko. A nemám vardu ještě, abych... Tady damage. Čo, vole? Diana u počka. Posílá spely, kámo, každý. Jo, to je spam jenom. A mít? Já prcám Samiru. Já fakt nevím, Má 6. Aston. Nice. Pičo, no škoda. Děkuju. Jako dostal jsem to, no. Na posledních... Teď. No jako pěkně zahraný tohle, myslím. Ne, na hovno. Já jsem fokusovat Samiru, ale já jsem... Jak jsem nervní z té Ziry, tak jsem prostě šel do Ziry. Pěkný přírůstek do sbírky. Já jsem aspekt ochránce. Já jsem Tar. Pičo, jej tu běž, prostě. Vardí draka. Mi Varda. Chybí mi ten. Drží? Drží. Vidíš, teďka se to drží nějaký 300, 400, proto tak skáče o 200 prostě. Já tam nemůžu. Krása může Běží tam Samira, kurva. a může. Já ještě nemám. Jakž tak, ale... Takže vy jste pusiny. Já nemám ultu. To je pro mě. Nejlepší zbraně jsou. Samozřejmě, řekni Teda- mi, jak mám teda jde dolů. hrát. A ještě Xerath. Já ještě nemám typy, abych vám tam šel kluci, to sorry. Tam, ale...
Máš jí, no. Zrovna ta piča tady, hej, já to jebu. Prostě Diana se tam zjebí. Ty koko. To bude užitečné. Za pravdu stojí za to bojovat. A za krásu stojí za to zemřít. Ale Ty vole. Spojenec byl zabit. Jen počkej. Spasí. Teda uteč, ty vole. Fuh. Jsou tak ošklivý. Měla v plánu po tobě jít bez té. Ne, já nejdu. no jo. Už nejsem tím, kým jsem kdysi býval. Ona mi tu vardu tam zničila, jo. V naší džungli, ty pičo. A zase ultinu. Jak často jim budeš mít? Jak často, vole? Pojď, běž. Furt jí běž. Drž se dál. Nesmrtelnej jsi. Něco, O, škoda, ta piča. Nice, dobrý večko. Tam půjde Dia. Čo? Já mám ping skoro na 3 kilech, kurva! No vidíš, jde to, furt to jde, bude to, a to je dobrý. Tam nejhorší bude ta zvěra přes ty kitky. Ta bude spamovat jenom kitky a nic jiného. Kitky budou dělat všechno práci. mám Heralda, můžu toho hodit na mid. Pojďte s Volibírama jinak. Jsem tady taky. Ale já mám ping na 4 kilech, kámo. Aka, jde tam bot, Samira. Kámo, ale to už jsou divný teda trefy. No. Já musím na to. Nás tady soluje Zira, hoši. Tady nedělám nic jiného. Pryč, Pořád pryč, to zadrží na těch pryč. Sekunda nás bude chtít obejít bez tak. Potřebovali bychom gang. Jdou draka. Jdeme draka, rychle. Samiru ulti. Nebudou ti, dokud máte ještě. Kámo, ale vidíš, tak je to opožděné všechno prostě. Pičo, ty jsi jakoby nechtěl. Jako já jsem se fakt modlil. By zajímalo, ty jsi tady trefoval tam, kde zbyl. Já nemůžu říct, jako já jsem mu to chtěl dodžovat a já jsem nemohl prostě, já jsem na to nevěděl ty reakce, chápeš? Jo, no. Jsem to dělal instinktivně tak jako, že jo. Ano. Správně, dobrý instinkt, vole. Ty vole, no nevím teda, kámo, no nevím. Vyhrál jsem, ale to je důležité. Ano. Není to pravé, ale je to hezké. No. Vidíme krásu hvězd a on vidí krásu v nás. Ne, že... Bych řekl, že Drake. Nemůžu, dohoďte tam někdo varny. Musíme je zastavit. Kluci, slyšíte mě jako v pohodě, nebo jsem takový opožděnej? V klidu, slyším to. V pohodě. Slyšíme i parťáka vedle. Hustý. Darius mi zmizel, šel někam na mid. Nevím, co je ne, dobrá, je tady. Jdeme na bod.
Diana tu je? Dobrý no, Diana prostě. Army. Můžeme souradnout Samira 9-6. Šušučo. Vůbec, kámo. To rozbijem. Nepřítel byl zabit. Zabili tě. A jo, je to teďkom, je to play bot, only bot, protože Půjde to na botu. Každou hru to je 4 na botu. teď to půjde jenom o bot. Že to je prostě... To... Já ztratím. Vaše věž byla zničena. Já jdu dohodit voli Bírovi na top Heralda. Máš to tam? Počkej, zničím tu first turretu. Než to tam přijde, tak to budeš mít určitě. Dobré, dobré. Nevím, kde ten Darius je. Tady. Bacha má ultinu, jo? Já jsem asi dead, no. Pojď chránit tu Vardu, kámo, Mě já ji chytnu. nenechám. Jo, piči, vole, i s pingem, kurva. Já vím, trolím, ale je mi to jedno, do píči. Pojď pryč, Samira už jde. Já jsem z té Ziry prostě tak nasranej, hoši. Nebuď tilted, v klidu, vole. Pojď, ubijem jí, Je na to. Nice. Máte shutdown. Pojď, uhýlujem to, Dívej ubijem se. to, tak ne. Tak ona si skočí. Čuč, rád vymrdaný, hej. No, Vidíl? Já vám jdu. Už mám ping normál, kámo. Oh my god, yes. Pome. Škoda. Bekuju. Já půjdu tady odsaď, třeba někoho chytnu. Nebo taky ne? Já nemám manu, takže já tam... Ale pěkný, vidíš, jde to. Půjde to. Hvězdy mě zachránili přede mnou samotný. Až tam Ziru zaprdeli? Vidím. Když tak to někdo slapněte na ten top, tyjo. Ten Izrael, Adam, ty bys mohl to. Protože tam je ta botlinka, no. Botlinka si svapala, no. A nebo já půjdu na sideu a botlinka může na top. Já to jenom pušnu. Jen vem to tu no. Aha, to nám jde. Je tam ještě pořád i Darius. Tady je pinka zase někde. Už dobrý? Jo, už to zase to normálně jde. Zajímavé. Lokální nějak dělá, jsem to tak kouknu, Že co? Můžete? Jo. Já nevím, jestli má ten Zerat kurva flash nebo něco. Já jsem milosrdný, ale Nepřítel byl Ty vole, co to je, ale... No nic. Zrant, vole. Vyprcenej Herald. Máte tam někdo Vardu nebo něco? Asi ne, že? Hoďte tam někdo, jo, jdu, já tam budu partit za 10. to mi trefilo, jo, piču, já to jebu, fakt. Půjde tam ještě Xerath, bacha, ale nemá ultinu. Partím? Pojď, držíme to. Včera to tam pozbíjá. Ne tím, že nemá. Pojď tady. Piče, já jsem se pil. Nebo? Nemůžu už asi. Čo to Zeratá, vole? On nechcipne, vole. Jsi vybral ten nejhorší fokus, asi si myslím. Tam byl nejblíž úplně, prostě jinak postav, mohl se tam healovat.
A já jsem to dostal těžký bukav za svaté zjevy. Nebo co to bylo? Xerath, ne, Ignite mi mrtla na hlavu. Stejně. To tam chaseoval, mezi tím dostal milion. Oblučko jim nenecháme, jdeme ty vole. Nevadí, nevadí. To jsou tam všichni, jde tam i Darius. Jako zase Asi nemusíte, nefajtěte to, tam není teďka důvod fajtit. odplay, no. Kámo! Vy... Špatný, šuráci. To se nechal chytit Tarik, no, to je... Aha, to zase odchytit. Už obtěs. Jste tam chodit nemuseli. Vyvolení Targonu neznají. Za hordu život položím. A piču, aliance. Ale to je... Jdeme. Hora mi ukázala cestu. A jde do prdele, vole, co mu je furt? To jim nenecháme, jdeme. Já jenom přijdu, já jsem mrtvý, vole. Vyjebaný Je tu někdo? hej. Pojď ke mně, tak ty... To Zerata, nice, pomohl. Ber si shutdown. Ještě mě stělo. Ty pičo. Nevadí. Nice. Dobrý. Odpušujte ty linky, když tak potom. Já mám rád oboru. My to si nestihneme, no. Nebo... Já půjdu na ten top, on to tam někdo jedno, anebo. A chtěl by to nějakou výzvu okolo Barona, tam zase není žádná výzva, je to jediný objektiv live. Všichni směřujeme ke stejnému konci. Já to tu držím, oni ho nejdou. Není kam zpět. Běžím ti. Dávám ghosta, jdeme. A tady Diana bacha. A je to v piči. Tam. Ona na mě skočí, ona čeká, asi nechává ten skok na mě. Do prdele, vole, už i s tím Xeratem, vole, vysraným, piče, já ho tak nesnáším, kurva. Stojí na bejsce a střílí, vole. Tady já si kvůli ty Dianě nezahraju, ona čeká s tím skokem na mě prostě. Já tě nemohu pomoct do píči. Kurva. Počkejte na mě. Šest, 1, 8, 1, ty vole. Baron. Jo. Tak zabijem to Xerath aspoň, ty vole. Pošli tam arrow nebo něco, já tam budu portit. Dobře, už nebudu. Ty nejlepší zbraně jsou před... Pojďte tu Dianu. Já no, teda, asi ne. Dobře, ona se flashla. Ono by jí to trefilo. Buď on tam půjdou všetci Jo, z toho jo. midu, anebo právě pouštíme mid. Hele, ona mě nestihla skočit, Jdou tak vám si- všichni, jdou vám Co ty všichni. kundo? Ono. Odchyt. Pušuj s Volibírem. Jdem to Jo, to tady top, 4 top a jeden mid. Ještě bych šel jeden mid na mid. Ale to... Za pravdu stojí za to bojovat. A za krásu stojí za to zemřít.
Bacha s tou Aškou. Si Ne. děláš prdel. Sorry, no. Ty vole. Se zjedá army, vole. Já bych tak rád vypanoval. Tam naběhne. Nemůže počkat na tanky. Běž. Dívej se, ona je 10krát rychlejší než já. No má to. Kvečkuj. Ať se ti resetuje cooldown. Diana ultila, nebo? Jo. Aha. Aha, tak nic nevidím. Okay. Spojenec byl zabit. Jinak lifesteal. Vaše věž byla To je pod, to jebu. Už nejsem tím, kým jsem kdysi býval. Musím počkat, až presne tu ultinu. Jebat, běž pryč od ní, sad na to, nech to pušnout prostě. Nic. Prostě, pičo, smažte to mamrda, já to povypínám. On má zas flash, vole. To jsou, ne. To je moc. Sorry, hoší. Dcera Diana, ty pičo. nepřítel běsný. Ne. Aha. Ona nás přelifestyluje? Protože tam měla tu ultinu, vole. To se chce vždycky zrušit. Já jsem dělal právě, že knock up na to, ne? A ne, si nestakla. Má to vždycky počkat. Ona mi do toho skočila, že měla být měla. Vždycky počkat, až tu ultinu zapne a pak ji nějak zastunovat nebo něco, ať prostě zničí ten cooldown. Nemáme damage. Mě jsme jí dali káčko, jsme dva tam. Tak jo, Xerath. Za půlku. Xerath Dobrý, to je šel jedním prostě stolem. surrender, kámo. Xerath na tohle jeden spell. To já už to nic neviděl. Vyvolávač se obnovil. Aha. Zlatá 2, no. Protože tu nám odehráne žádné roky. Co to dá, no. Počkej, já jdu si zahulit. Minutu, si dát brko.
Prostě pro pětí.